Zdravím všechny, mé jméno je Edikon a vítám vás u mého prvního videa ze hry Geometry Dash. Dnes se vám toto video aspoň bude trochu líbit. Už se nacházíme ve hře, pokud nevíte, o co v této hře jde, protože jste malá kostička a přeskakujete překážky a máte tady těžší prostě levely. No a ten první level byl celkem easy, no easy ještě moc nebyl, když jsem ho ještě nedal. No a můžeme se vrhnout na druhý level, Back on Break. OK. No, prostě teď vidíte, jsem prostě malá kostička, co prostě přeskakuje takový malý překážky. No, musíte dát na 100% a to nedáte, tak musíte se jít od začátku. Takže třeba budete mít 99% a vy chcípnete. No, ale tady jsme už ještě nebyli. Já jsem trošku nemocnej, jako, to je jedno, no. Prostě já na tady tu hru nejsem ani moc velký odborník. No, viděl jsem tuto hru už od nějakých zahraničních youtuberů a prostě tak. A tam hra má v sobě sebevražední sklony, byly nějaký případy, co se kvůli tomu zabili, nevím. No a já jsem teď strašně lidi daleko, já to teď nesmím já to dám, mě to kecání. A jako, no čtvrtý pokus jsme dali dobrých procent, ale to nedám. Prostě. Pokud chcete další video z Geometry, já to zatím střihnu. Pokud jste se ptali přes celou natáčím přes mobil, je to dobrý natáčecí program. Prostě mám ono možná do popisku. No. Pokud na tomto videu bude 5 lajků, bude pokračování Geometry Dash. A počkat, teď za chvilku budu ale u raketky lidičky, nevím, jak to budu říkat. A pokud se ptáte, proč tam nemám hudbu, protože jsem to zkoušel a vůbec mě tam neslo slyšet, takže jsem si radši vypnul hudbu a skoro, ale dobrý zatím, jako. Jsem skočil, teď vím, že skočit nemáš. Bože. To je škola, a.k.a. zase. Nevím, aspoň na těch 5 minut bych to mohl protáhnout, jako. Já v tom nemám problém, ale je to prostě mý první video, když tak mi napište něco do komentářů, co dělám špatně a jinak se zdám s Razorem a Vítem, který přestali natáčet. Pokud je znáte, mají 130 odběrů, už nenatáčet měsíce. Ještě 2 minutky. Oni se zjistili, že se mi nenahrával soubor, já se zblázním. To mě může vyrageovat už 5krát tohle video natáčím a pokud mě tam neslo slyšet, protože mi to vždycky spadlo. A se tím to jde. Ještě minutu budu. Tak, dry out. To žádný nedost. To je jasné. No. Bože. Nebyl. No, pokud se vám toto video aspoň trošičku líbilo, můžete po sobě zanechat like, odběr a nějaký dobrý komentář. A kdo se s vámi loučí? Edikon. Tak čau.